srdci Evropy leží malebná zemička jménem Česká republika, která je již léta rozkrádána slovenským přivandrovalcem Burešem, dle kterého je možné si v našem státě objednat i trestní stíhání. Kde a jak, to samozřejmě neprozradilo. Funkci hradního pána zastává neméně zodpovědný Miloš Zeman. Tento starý pán je již velice nemocen, miluje karlovarskou Becherovku a drží basu s trestně stíhaným premiérem, zmíněným Burešem. Ale tak proč bychom nepobavili zbytek světa, protože tuhle scénérii jen tak nikde nenajdeme. A tento pán by nám měl vládnout dalších 5 let? Ale Lido, ty vůbec nechápeš. Pan Zeman nás všechny ochrání před uprchlíky, za to ten Dráža. Nosí brýle a nevím proč je má, a jenom aby vypadal. Tak pokud vyhraje, tak povinně dostane každý 5 běženců domů. Ty jsi o tom vážně slyšela, je to všude na internetu. A Bořena to říkala taky. Víš, Karle, on o tom prezident jaksi vůbec nerozhoduje. O přijetí či nepřijetí nějakých neexistujících uprchlíků rozhoduje vláda, nikoli on. Je to sice jeho hlavní moto kampaně, protože ví, že tímto zapůsobí na tu jednodušší část zdejší populace. Na takzvané uprchlíky utáhnul voliče třeba i pan imigrant Japonec Okamura, že? Pro kterého je komunismus prý nejdemokratičtější systém vůbec. Pan prezident ale vždy příkladně reprezentuje zahraničí. Tak určitě. Je slušný a umí se vyjadřovat. Podlehla panu Kalouskovi a skurvila služební zákon. Víte, co je to pasy v angličtině? Pusy. Myslím, že se to vyslovuje pusy, ale vím, co myslíte. Kunda. Tak o tom rozhodně nepochybuji. Je to prezident nás všech. Ano, ano, jeho nestrannost mě vážně dojímá. A Karla, nevadí ti, že pokud vyhraje i druhé kolo, tak zloděj Babiš nejspíš nebude nikdy potrestán? Ale však co? Kalousek taky kradl, ten může za všechno špatné v této zemi přece. Všichni to říkají. Škoda jenom, že nemáš svůj názor, no. Ale máš pravdu, Mirek může i za to, že hokejový Vsetín porazil pražskou Spartu. Pokud nedá, postupuje Vsetín do finále. Bednář se proměnil, Vsetín vítězí na samostatné nájezdy 3-1 a celkově 1-0 v pátém semifinále. Ale do toho nebudeme dále zabrušovat. A co teprve reprezentace své osobicovi prezidenta? Co, Karle? Však podívej, ta viróza, to je ale svinstvo, co? Nebo že by zase Kalousek? Ale určitě není populistický z hlediska navyšování důchodu. Ty důchody jsou stále strašně nízké a když si vememe 5 let... No a ten Drahoš chce euro, chápeš to, Liduš? A pak ktuje se s celou Evropskou unii, to je hrozné. Přijetím eura jsme se, Karle, zavázali již při vstupu do Evropské unie, takže absolutně nechápu tu paniku, která kolem toho pořád probíhá. Prezident opět nemá žádný vliv, co se týká setrvání České republiky v Evropské unii, ani zda budeme platit českými korunami nebo eury. Ale to je asi na tebe příliš složité, viď? Ale s jedním výrokem pana prezidenta musím souhlasit. Před lety prohlásil, že třetina obyvatel České republiky je dementní s podprůměrným intelektem a vzhledem k výsledkům prvního kola prezidentských voleb, kdy Zemana volila třetina voličů, by měl být tento jeho výrok alarmující pro jeho příznivce. Což se týká právě i tebe a tobě podobným.